Zdraví. Zaslechl jsem, že existuje soutěž, ve které byste mi mohli postavit zadarmo super výkonný počítač. A proč tuto šanci nevyužít, že? Tady u pana kolegy jsem našel pár super výkonných procesorů a pár super výkonných grafických karet Asus. A proto, oni jsou mi samozřejmě k čemu. Máte šanci mě nechat vyhrát do 20. října. Pokud se tak nestane, tak budu taktovat hodně a opravdu hodně a budu taktovat bez chlazení. Tak si pospěšte, protože čas neúprosně běží. Jmenuji se Dan, je mi 14 let a pocházím z malé vesnice jménem Rovné u Českých Budějovic. Do soutěže Boost My PC se přihlašuju kvůli tomu, že můj notebook Acer Aspire V3 571G už nezvládá to, co bych já chtěl, což jsou hlavně hry a natáčení na YouTube a streamování. Je v něm vlastně grafická karta Nvidia GeForce GT 640M s 2 GB DDR3 paměti, 6 GB RAM a Intel Core i5 3210M s 2,5 GHz základním taktem a 31 GHz v boostu. Když ty komponenty nejsou nejhorší, tak stejně nemají takový výkon, jaký by měly mít, protože počítač se fakt přehřívá, což je u těch modelů běžný a přehřívá se fakt hodně jako a ty komponenty se kvůli tomu podtaktují, aby se nepřihřávalo ještě víc. Teploty při normálním surfování na internetu nebo při nedělání ničeho jsou 60 až 70 stupňů a při hraní je třeba i klidně 90 stupňů prostě. Jednou se mi stalo, že to bylo i nad 100 a to už to pak se mu vyplo a muselo to instalovat ještě nějaký programy na to a všechno, kterou se na tom teď nějak zahrajou, což jste mohli vidět v té přihlášce předtím, je Counter-Strike Global Offensive a ten si taky úplně moc nemůžu zahrát, protože občas ty FPSka fakt dropujou. V začátku je to dobrý, ale pak se to začne přehřívat, podtaktuje se grafika, podtaktuje se procesor a FPSka zase strašně dropnou a hlavně kvůli internetu, co je tady doma, že vlastně hry probíhají klidně tak, že já celou dobu stojím na spawnu s pingem 996 a nemůžu se ani hnout prostě, jak je tady vlastně přichystanou přihlášku se stejným námětem, ale mnohem lepšíma efektama, mnohem lepší kvalitou videa a prostě mnohem lepšíma zvukama, všechno bylo lepší. Ale vlastně můj super notebook chytil modrou smrt, takže jsem přišel o všechny data najednou z ničeho nic, prostě uprostřed hraní mi to hodilo modrou smrt a já jsem přišel o všechny data, o všechny videa, o všechny záznamy, prostě o všechno. A proto točím tuhletu přihlášku. Dneska 17. jsem to zjistil vlastně, že už nemám nic, prostě, že jsem se na to teprve vzpomněl. A proto točím tuhletu přihlášku takhle narychlo. Bude to asi úplně stát za nic, vím, že to stojí za nic, ale já nechci vzdávat tu naději, že bych mohl mít dobrý počítač v bližší době než je 8 let. Bych se chtěl strašně mluvit za kvalitu videa, ale jak jsem říkal, přišel jsem o ten záznam, který jsem měl a teď to točím iPadem, stříhám to v programu iMovie, který nezvládá stříhání tak, jak by měl. Vlastně přechody mezi záznamama jsou hrozný, úplně hrozný a já s tím nemůžu nic dělat, bez ní to ale nemůžu. Kdybych mohl, tak bych s tím něco udělal, ale nemůžu. Takže fakt se omlouvám, já doufám, že aspoň ohodnotíte můj nápad místo té kvality a předem díky. A tímto se vás chci zeptat, boostnete mi počítač? Pravděpodobně asi ne, ale to je jedno, aspoň to zkusím. Hlavně vám chci tímhle tím poděkovat, že jste se podívali na tohleto video, že jste strávili váš drahocenný čas nad někým, jako jsem já. A to je asi všechno, co jsem chtěl říct. Už bych jste nějak říkal, jsem nějaký kraviny. Takže se s váma tímhletím loučím a čau.